1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Co tady natáčíte, prostě už nepověsili tohle šmejda. Hleďte si svýho a jděte. Teď si má hledě svýho. Počte. Teď si má hledě svýho. Co tady vůbec děláte v tom státě? Proč jste neemigrovali do Ruska nebo do toho na Kubu? Váš názor mě nezajímá. A co, no můj, Váš názor mě nezajímá, jděte někam, ano? co, kam mám jít? Tady To si pracujeme, zkuste, omlouvám tady se se. pracuje. kdybyste byl No tak co laskav. natáčíte? Idiota, do televize. Pane šéf, je demokracie, jestli Co? že je demokracie a i komunisté mají právo na A názor. jak to, že jsem tam nemohl já do televize za nich? Co mi na to řeknete? A vy jste tam chtěl v té No chtěl televizi- jsem tam jít, no mě tam nepustili A vůbec. co jste tam chtěl říkat? No že jsou to čurci, ne, že mají vyset tyhle ty elitané. Co tady vůbec? No co, Užívat no, ty vulgarismus. máš no ty. Užívat, Komunisto za vole. Skur vole. Šmejde vole. Ty, napálím tě ty kanále jeden komunistický prašivej vole. A vy čur... Vy běžte taky pryč vole. Vy nemáte o co fotit ty. No jen si mi nafoť vidně. Kanálové. Pane poslanče, jste už rozhodnut kandidovat na post předsedy?